V budově za mnou v areálu Baukomplexu v Havlíčkově Brodě funguje od 1. srpna Centrum duševního zdraví. Ředitelka Fokusu Vysočina, paní Anna Šimonová, mi poví, co to Centrum duševního zdraví vlastně je. Centrum duševního zdraví tady v Havlíčkově Brodě je jedním z prvních pilotních projektů, který vede Ministerstvo zdravotnictví. Podobných center vzniklo v současné době ještě další 4 v republice. Cílem je to takový nový prvek v psychiatrické péči. Ta reforma psychiatrické péče se snaží vysunout péči do komunity, tak aby vznikaly komunitní psychiatrické centra. Tohle je jedno z nich. Je to propojení sociálních a zdravotních služeb, jejich cílem je zachovat kontinuitu péče, jejich dostupnost a hlavně flexibilitu tak, jak to potřebuje pacient. Teď takřka po měsíci fungování, jak Centrum duševního zdraví vypadá a jakým směrem se bude rozvíjet dále, protože bude fungovat ten zkušební provoz rok a půl, tak co se za ten rok a půl uděje? No, ono měsíc je opravdu hrozně krátká doba v tom projektu, takže my jsme zatím dokázali vyřešit takové ty technické věci, evidenci výkonu, sestěhování těch týmů. Vlastně my jsme hledali i nové prostory, kde bychom mohli vůbec to centrum provozovat. Takže musím se přiznat, že za ten měsíc jako nemůže nikdo od nás očekávat žádné světoborné výkony. Ale myslím si, že teď od září, že ten provoz už pojede naplno. A to i díky tomu, že my jsme už více jak dva roky společně pracovali. Tým nemocnice pracoval dohromady s týmem Fokusu a už jsou na sebe zvyklí, už dokázali překonat některé bariéry, a to třeba odlišnost jazyku v sociálních službách nebo ve zdravotnictví. Tak to si myslím, že už máme za sebou a teď se už můžeme věnovat přímo těm pacientům. Co bychom chtěli za těch 18 měsíců zrealizovat? My bychom chtěli najít standardní procesy péče nebo fungování toho centra, nastavit ten systém, ukázat nebo najít i přesně definici vstupu pacienta do centra, výstupu, poskytnout statistické údaje Ministerstvu zdravotnictví a zdravotním pojišťovnám tak, aby mohli namodelovat tu péči i do dalších okresů. Zmínila jste tým sestávající právě ze zdravotníků i ze sociálních pracovníků. Kdo přesně všechno v tom týmu je? Jo. Ten tým je zatím přesně definován. Je tady jeden ambulantní psychiatr, jeden klinický psycholog, potom je tady jeden peer konzultant, to znamená člověk se zkušeností s duševním onemocněním. Potom tady jsou 5 terénních sester, my máme psychiatrické sestry a 5 sociálních pracovníků. Takhle je v tom projektu namodelován ten tým, ale později, až ten projekt skončí, tak předpokládám, že v každém okrese bude ten tým se trošičku přizpůsobovat danému regionu a daným možnostem. Rok a půl tedy bude fungovat zkušební provoz. Co se bude dít po tom roce a půl a jak by ideálně Centrum duševního zdraví mělo vypadat třeba za 5 let? Já to samozřejmě nemůžu vědět, ale mám nějaké představy a přání a vize. Já bych si představovala to, že Centrum duševního zdraví tady v Havlíčkově Brodě bude po tom projektu standardně pokračovat dál. Bude financován z dotací kraje Vysočina ta sociální oblast. Zdravotní oblast by měla být zajištěna úhradovými mechanismami zdravotních pojišťoven. Kolem toho by mělo být návazně další služby, a to komunitní tým, který bude poskytovat péče těm dlouhodobým pacientům nebo klientům jako doposud. Navážou se další týmy, a to tým na bydlení, tým zaměřený na děti, na seniory a potom i na závislosti. Byla bych ráda, kdyby ty týmy některé vznikaly ještě v součástí pod Fokusem a některé třeba i pod jinýma organizacemi. A postupně by v okresech v rámci kraje Vysočina vznikala stejná struktura. Tak nějak jako uvažujem, že by šlo, aby se v kraji Vysočina zkusil rozjet takový pilotní projekt, který by vlastně zajistil určité řízení celého systému v rámci kraje.
ale to je teprve v plenkách. Samozřejmě se něco musí udělat ještě, nebo budou procházet změnami psychiatrické nemocnice, které se teďkon sestavují svoje transformační plány a dojde k přesunům následných lůžek na akutní, případně redukci celkového počtu těch lůžek v nemocnicích a přesunu té péče do komunity a do sociálních služeb. To postupné rozšiřování po Vysočině by mohlo jít kterými okresy, jakou cestou nejdříve? Já teď nedokážu říct, jako co kdo nejdříve. Spíš je to o tom, kdo má chuť a zájem a možnosti. Já bych hrozně ráda byla, aby se to stalo i v Pelhřimově. Uvažuje se o Jihlavě, tam VOR ve spolupráci s psychiatrickou nemocnicí Jihlava. A domnívám se, že by ostatní dva okresy Třebíč a Žďár neměly zůstávat pozadu a že se podaří vlastně ten personál, který teď je u nás na Vysočině akumulovaný ve třech psychiatrických nemocnicích. To je obrovská šance, to žádný jiný kraj nemá. Je to určitá zátěž, že tady máme tolik nemocnic psychiatrických, ale zase to obrovská výhoda. Máme ten personál, tady máme, jenom je potřeba ho přemístit do těch komunitních psychiatrických služeb. Ještě nějaký vzkaz, nějaké přání, co byste si přála do těch dalších měsíců fungování Centra duševního zdraví? Já bych jenom byla ráda, aby personál do toho šel s náma a měl stále tu vůli na tom pracovat, protože každý projekt přináší řadu technických a administrativních komplikací a aby se vlastně nikdo nenechal odradit díky těmhletěm věcem a přála bych si, aby Centrum duševního zdraví prostě i po tom projektu fungovalo dál a vznikala podobná centra v dalších okresech. To je moje přání. A ještě se zeptám, napadlo mě, co by měl očekávat klient centra, který přijde, co ho čeká? Já si myslím, že by měl, nebo že naším cílem je, aby ta péče najednou nebyla taková ta direktivní, že někdo mu říká, pacientovi říká odborný názor a tak on to pasivně přijímá. Je to změna vnímání toho pacienta. My mu jenom doporučujeme a společně s ním hledáme nejlepší možnosti léčby. A on sám je tím hybatelem a chceme kolem něho vytvořit určitý tým lidí a zdroje, aby v té situaci nebyl sám. Dát mu podporu, naději a vlastně říct si, že takových lidí je řady a že s tou nemocí se dá žít a může prostě fungovat běžný způsob života. Tak já moc přeju, aby se to všechno podařilo. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji.